A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michal Hrůza. Michala Hrůzu vítám obzvlášť rád, protože je to vynikající český zpěvák a skladatel, ale má za sebou poměrně nepříjemný úraz, nehodu, byl dlouho vlastně v takovém stavu rekonvalescence, ale když už jste tady, tak už jste v pořádku, ne? Nevím. Tak víte co, tak to tady vyzkoušíme, no. Tak vy jste měl těžký úraz hlavy, že jo? Ano. A vy jste se připli do nějaký rvačky, kterou jste vlastně chtěl eliminovat, nebo jak jsem tomu vyrozuměl, porozuměl? Bylo to vyrozuměno i mně, že jsem tam nachomejt v domnění, že... Mě sklidníte nějak? Něco v tom smyslu. Já se to totiž opravdu nepamatuju. Nepamatujete. No já si, pardon, já si třeba nepamatuju, že jsem vám přinesl taky dárek. Ale přineste ho. Ano, akorát jsem ho zapomněl dát. No, děkuju moc krát. To je vinyl, jo? Ano. To teď jede zase, že? Ano. Vinyly. Vinyly si pamatujete ještě? Ano. Jo. No ne, ale tak ten váš úraz byl vážný a trvalo to dost dlouho, ta rekonvalescence. A nehledě k tomu, že z toho ohrožení vážného, když jste se dostal, no tak jste pak prodělával ještě takovou rekonvalescenci, jak si tu další právě z paměti a podobně, ne? Ano. A jak se to dělá? No to prostě najednou zjistíte, že vlastně všechno je úplně jinak, než se myslíte v tom snu, který se vám asi zdá, nebo co. A pamatuju si, že první měsíc jsem ležel v ostravské nemocnici a tam ty sestřičky, co se o mě staraly, tak já jsem pak zjistil, že tam jsou nějaký děvčata, který tam po mně a vůbec jsem nevěděl, co se to děje, tak jsem jim řekl takovou zvláštní věc, která úplně není vhodná, abych tady vysvětloval. Ale bylo hezký, že když jsme potom s kapelou za odměnu jim přišli aspoň zahrát, tak se ke mně chovali jako, hele, vypadáš dobrý, super, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je, že? Jo, vy jste si už je nepamatoval, no. Ale ten pan doktor, pamatuju si jméno, Marian Starý, skvělej, tak mě naštěstí zachránil, protože hned v zápětí mě operoval potom nahlášení úrazu a dovezení sanitky, takže no. Pohodě. Ne, to bylo ohromně vážný. Druhá věc, vy jste pak byl nějaký období v umělém spánku, že jo? Mm. A to je pravda, že to taky bývá riskantní. No a pak teda, co aspoň já vím, zpěváci mají pak problém. Texty třeba, že jo? Ano. A třeba texty k vlastním písničkám, tak jste si to musel osvěžovat zase? Nebo učit se znova? Já to stále osvěžuji. Jo. A je zajímavé, že u těch dříve vzniklých písní, to znamená starých 10 a více let, tam ten text se paradoxně objevuje v té hlavě dříve než ty aktuální texty. Ale vyřešili jsme to velmi chytře tím, že jsme si pořídili takzvanou čtečku. Ano. A na koncertě to vypadá, že to je monitor, což je taková ta bedínka, kterou mají muzikanti ano. Přes sebe, aby se slyšeli, když je tam hluk. A já v tom nemám reprobedno, mám tam prostě monitor a mám to přesně v zákrytu kytary, takže to vypadá, že koukám, jak hrou akordy. Ale zároveň občas se mrknu, když třeba vidím krásnou slečnu, tak zapomenu text a rychle. A tak když víte, že máte trošku problémy s textem, proč koukáte ještě po slečnách? Proč se jako rozptilujete? No, abych taky využil tu čtečku, když už tam je. Když už tam je. No, my tady máme nějaký fotky, vy jste teď dělal desku, to byla tahle deska v tom Švédsku? Nebo kde jste to byli? V Norsku. V Norsku? Tady máme z toho fotografie. Vy jste nějak fanda na takovýhle výlety do hor v zimě? No, jo. Já právě jsem zjistil už před hodně lety, když jsem se náhodou ocitl jakožto nádražák, protože já jsem z nádražácké rodiny, můj tatínek, můj dědeček, všichni pracovali u dráhy, dědeček ještě v Rakousku, Uhersku, že? Tak jsem skončil jako vyhybkář. To bylo skvělý. Já jsem chtěl říct to jako vyšší kvalifikace. No, vyhybka je vyhybka. Bylo to v roce 89, kdy zase to nebylo tak snadné pro některé jít na věžku. Nicméně vůbec to nelituju, protože jsem dostal jízdenku. A tenkrát jmenovalo se to FIPka. A na tu jízdenku jste mohli jet kamkoliv po Evropě. A já jsem se vybral Narvik.
což je nejsevernější železnice v Evropě, je úplně na severu Norska. Pardon, promiňte, ano. Tohle třeba, to vypadá, že to je hned vedle Narviku teda. Tohle to je srub na Špicberkách. To je srub na Špicberkách. A měli jsme velký štěstí, že jsme tam potkali naše český polárníky z Jihočeské univerzity, který tam... Pardon, jak jsou tam dlouho? Myslím, tam nejsou taky od 89. A nečekají, tam právě že někdo objeví. Ta slečna, to byla jedna z těch polárnic, která měla na starosti péči o ty polární psy. A je tam zajímavost, že ty pejskové tam nejsou v boudičkách, ale no vlastně jsou, ale ty boudičky jsou... Vypadá to jako takový ten meteorologický stanice na těch nožkách, protože když je sníh, tak aby se tam dostali, že? Ale vy teda už ano. Tehdy, vy jste to nedopověděl, jste jel do toho nejsevernějšího místa Norska, když jste mohl na tu železniční lítenku. Takže už tenkrát jste inklinoval k severu a k zimě. Ano, mě to tam fascinuje. Ano. Teď jste se tam vypravil, a jak dlouho, když jste tam, no tady vypadáte výborně. Ale... Tak tam jste byli kvůli nahrávání té desky a proč? My jsme tam byli kvůli natáčení v obrázku. Jo, klipu. Protože na albu je píseň Polárka. Aha. A my jsme chtěli, ona začíná Polárkou a končí Polárníkem. Mm-hmm. A my jsme chtěli natočit Polární zář. Nejdříve jsme se vydali do severonorského města Tromso, protože jsme slyšeli, že tam ta Polární zář je. Tak jsme tam vyrazili a ona tam nebyla. A kdo vám to nakukal, že tam je? Nebyla tam proto, protože samozřejmě to městečko, byť je velmi krásné a univerzitní, tak je tam veřejné osvětlení a přesto klasický normální veřejné osvětlení nebyla vidět a taky bylo zataženo, což bylo možná důležitější než veřejné osvětlení. Nicméně úplně náhodou jsme potkali kluka ze Slovenska. Se tam hodně potkávali takhle Čechy, tam, Slováky? No. A to bylo o 1000 kilometrů vedle, ale to je jedno. A seděli jsme v kavárně, muzikanti, že jo, a najednou šel kolem kluka a povídá, to nie je možné, počívám češtinu, čo tu narobíte? Tím naznačuji, že byl ze Slovenska. To pak vysvětlete hlavně Slovákům, jak mluvíte Slovensku. Ty vám to ocejchujou. No a my jsme řekli, proč jsme se tam ocitli, že bychom chtěli tu polární zář a on říkal, no to musíte jít do hor, do hor, hej. A vejte si záležet, nebo mojí malé, jo. No ale když jste k tomu inklinoval odehřiva, tak třeba kvůli klipu jste tam byli jak dlouho? Na Špicberkách jsme byli 5 dní. 5 dní? A to je fakt krása. A vy si libujete, když takhle jste ve srubu a venku fučí a tak, tak vám se to líbí. Ono tam nebyla zas tak strašná zima. No, jako bylo tam asi o 30 méně než tady, ale tím, že tam vlastně ten Atlantik obývá tím golským proudem, tu pevninu, tak u vody bylo nula. U vody? V létě. Ale vyšli jsme... To je důležitá poznámka. U vody prostě byla nula. Moře nezamrzelo. Ale když jsme vyšli na kopec, právě s těma našima jihočeskýma polárníkama, vyšli jsme na kopec převýšení 200 metrů, tak už to bylo -5. A tam právě pobíhaly ty soby, opravdický soby. A vůbec se nebáli, jako... No proč by se báli? No protože my jsme zvyklí, když jdeme tady do lesa a vidí nás srnka, tak prchne, že? Většinou. Já nevím, v dnešní době možná už neprchá, já nevím. Neprchá. No prchá, no tak tady se střílejí i myslivci mezi sebou na to, že srnky. Tady se to kropí, co se pohne, hele, takže ty srnky to vědí, taky vidějí každý rok ty mrtvý myslivce, tak zdrhaj, ale ty soby o tom asi nemají tušení. Za prvé, za druhý, tam ty hony, to nebude nic moc. V té zimě, hele, to jako... No. Tam tolik lidí na posedu nevydrží nikde. No ale bylo zajímavé, že naštěstí ty naši polárníci, jo, český, po třetí, když mluvím, tak museli mít flintu, protože tam je zákon, že když se opouští to městečko jediný, tak musíte mít zbraň, protože na Špicberkách je víc ledních medvědů než lidí. Ano, tam jich prý hodně. A čili... oni jsou jako docela zlí, jakože se nechtějí mazlit třeba. No. No, ona představa, že se objeví medvěd, já řeknu hodnej zlej. Ale to si teda berete tu pušku pro to, kdyby se objevil medvěd, že ho odprásknete. Ne, že se vystřelí nejdřív, aby jako zaregistroval, že mají zbraň asi, nebo nevím, co si pomyslí ten medvěd, že jo? Ale nebo třeba si pomyslí, jo, oni mají zbraň, tak já půjdu zezadu. Já nevím.
Jo, ale tak, ale je to tam reálný nebezpečí, že by vás mohl napadnout? A dokonce nedávno před naší návštěvou šly dvě holky z Norska se projít za městem na kopec a bohužel to dopadlo špatně. Ne? No to jich je tam opravdu tolik, jo? Přes 5 000. No a proč si tam neudělají nějakou čističku na ně? Jako takovou... Oni jsou chráněni, velmi chráněni, protože... Aha. Jak možná někteří z vás víte, já jsem to nevěděl, tak oni vlastně ubývají lední medvědi. Jako globálně. Hmm. No to ubývají všechny zvířata. No. Skoro, no kromě nějakých potkanů a těchto těch, ale jinak v globálu vlastně všechny. No já jsem slyšel, když jsme u těch potkanů, což je velmi zajímavé, že... Byli v Norsku taky? Že, netuším, ale že snad jako ubývají krysy, že je jako požírají ty potkany. Jsem to taky nevěděl, ale překvapil. A odkud máte tu zprávu? Jeden kamarád to říkal v hospodě. Aha, jo. Tak to jsou standardní novinářský zdroje dneska. No tak to nemusí být tak úplně platný, ale nedá se to vyloučit. A vy jste tam teda byli 5 dní, tam jste natočili ten klip, čili ten klip je tady z těch Špicberků. A to jste jinak absolvoval v pořádku? Jako žádný zdravotní komplikace vy už nemáte v důsledku toho úrazu? Takový... V podstatě se považuji za už, že jsem v pořádku, ale třeba když dostávám těžké otázky, tak si vzpomenu, že vlastně neslyším na jedno ucho a nebo že často zneužívám, že nevím. Že můžete říct já po tom úrazu? Prosím? Že můžete říct ne. Já po tom úrazu? To je výhodná pozice. No, ale tak teďko už zase koncertujete, že jo, jezdíte, vy jste získal plno cen a další získáváte, napsal jste muziky k filmům, k seriálům, tak už jste zase v plné produkci? Teď vlastně máme období koncertního turné, které se jmenuje Sám se sebou, což bylo trochu zavádějící, tak se jmenuje ta deska a že vlastně jezdit sám, kde nikdo nebude, ale... Nebyl jsem udolán, že to je nesmysl a tak se snažíme, aby na koncert chodili lidi a byli tam sami se sebou dohromady. Co Ostrava, tak vám se dostalo ve Stodolní, že jo? Ano. Chodíte tam ještě? Ne. Nechoďte. To jsem vám chtěl říct, abyste tam chodil, abyste to už nedělal. Protože ono se říká, dvakrát nevstoupíš do téže řeky, ale náhoda je blbec. A když to místo není šťastný pro vás, tak byste tam chodit neměl. Ale to neznamená, že bych nějak zanevřel na Ostravu, protože ne, to ne, jednak tam to mám spoustu kamarádů a že je tam spousta dobrých a slušných lidí jo. A díky těm lidem mimochodem jsem mezi vámi, přátel. Ne, o tom není pochyb, ale tak je to takové místo, které vám nesvědčilo, tak je dobrý se mu vyhnout. Ale na druhou stranu můžeme mít radost, dobře to s vámi dopadlo a přejeme hodně úspěchů. Děkuji. Michal Hruza.